Po menší pauze se nám Samsung letos vrací zpět a vydává hodinky Watch 6 ve dvou verzích jako u čtvrté generace. Základní model jsou prostě normální chytré hodinky, jako vždycky. Ale druhý model, Classic, je zpět a je alespoň trochu svůj díky mechanické ovládací lunetě, která je prostě boží stejně jako dříve. Bohužel ale i ty hodinky celkově jsou z velké části tak trochu stejné jako dříve. A znát už můžete také našeho sponzora. Populární powerbanka Volt Hub Pro je zpět a lepší než dřív. Kovový design v zelené vypadá stylově a dělá se ve třech verzích. Máte na výběr z hezky tenkých 10 000 mAh, 20 000 nebo rovnou 26 800. Všechny mají ale dvě USB-A a jeden USB-C výstup. Umí 20W power delivery, 22,5W quick charge 3, mini display ukazuje kapacitu powerbanky a v balení je rychlonabíjecí kabel s adaptérem. Odkaz na tyhle powerbanky za super ceny najdete dole v popisku pod lajkem a odběrem, jak jste zvyklí. Co se designově od poslední lunetové generace změnilo? Hodinky jsou větší a luneta nebo rámeček kolem displeje je tenčí. U základního modelu o 30%, u Classic o 15%. Takže displeje si mohly dovolit také narůst. Samotný design je pořád vesměs stejný, ale díky tenčí lunetě působí poměrově hodinky elegantněji. Na výběr máte letos 1,3-palcový nebo 1,5-palcový displej. To platí pro základní Watch 6 i Classic. Ano, Classic mají větší tělo se stejným displejem i baterkou, ale to je pouze vážně tou lunetou navíc. Jsou díky ní masivnější. Papírově jsou oba typy hodinek do puntíku stejné. Stejný hardware, funkce, 2 GB RAM, 16 GB úložiště, bezdrátové nabíjení, liší se jen tou lunetou. Oboje mají tedy krásný AMOLED panel, který vypadá stejně dobře jako vždy, ale ještě líp vidíte na sluníčku. Letos je maximální jas totiž dvakrát vyšší než loni, takže se díváme na 2000 nitů. A jasnější je také Always On, pokud ho používáte. Já kvůli baterce vážně ne. Stejně funguje automatické rozsvěcení dost dobře, takže... Hlavní je ovšem u displeje ta luneta. Watch 6 mají pořád haptickou, kdy prstem patláte kolem displeje. Tady je opět mechanicky otočná. Její chod je plynulý jako posledně. Ovládání hodinek s ní je pořád nesmírně pohodlné. Alespoň můžete hodinky lépe ovládat i v rukavicích a podobně. A je návykové pouze točit si s lunetou, když se nudíte a posloucháte to její příjemné cvakání. Neumí vůbec nic nového, ale je zpět. Stejně super, jen tenčí. A zní pořád stejně dobře. Schválně. Úplně nové jsou ovšem řemínky Samsungu, které jsou zpětně kompatibilní. Výrobce jim dal prosté tlačítko, pomocí kterého mnohem snadněji řemínek vyměníte. I když my s Tomášem s tím stejně dost zápasili, ale pořád lepší než předtím. Případně můžete stále jít také do hodinářství a pořídit si běžný 20mm řemínek, jaký chcete. Tuhle volbu u Samsungu moc rád vidím. Plus je pěkný ten řemínek samotný. Příjemný na ruce, jelikož je zespod pryč, ale elegance na pohled díky umělé kůži. Uvnitř hodinek je také eSIM nebo novější procesor Exynos, ale upřímně jsem to moc nepoznal. Běží pořád stejně dobře a watchOS 4 pod nadstavbou One UI 5 vypadá stejně. Někdy se nějaké animace či otevření aplikace trhne. To vám třeba Huawei nedělá tak často, ale musíme si uvědomit, že tohle je pořád plnohodnotný systém, který je více propojený s Androidem. Tady jsou pořádné aplikace a tak dále, všechno kolem nich. To je trochu náročnější systém než Harmony OS. Co se novinek týče, tak v novém Wear OS bude brzy aplikace Gmail a kalendář, ale už teď je tam třeba YouTube Music nebo WhatsApp. Co se One UI týče, tak klávesnice je větší díky tomu display, takže se případně lépe píše. Bohužel, diktování textu je pořád jen v angličtině. A jakmile zkusíte češtinu, tak dostanete blbosti o iPhonech, jako tady. Pochopitelně lze s telefonem Galaxy použít hodinky také jako vzdálenou spoušť foťáků a jsou tu další exkluzivní funkce pro telefony Galaxy. Jako lepší statistiky ohledně spánku a spánkový trenér či poslání vaší lokace pomocí SOS, když hodinky detekují pád ve stylu Apple. Přičemž tahle funkce je automaticky zapnutá pro majitele 55 let a starší. Jinak jsou tu však jen minimální úpravy a změny. Ty největší novinky se vážně týkají spaní a mnohem širších možností a informací o něm. Dostanete po každém večeru skóre, tipy, co byste měli změnit pro větší kvalitu spánku a podobně.
Zkrátka, doháníme Fitbit od Google. Samsung dal dokonce hodinkám speciální infračervený senzor, který se zapne jen na spaní, aby vás neotravovalo to typické zelené světlo. To je super, pokud jste ten blázen, co s takhle velkými hodinkami spí. Já tohle fakt nedávám. Senzor pro tep by měl být také o trochu přesnější než posledně a měří kyslík v krvi během spánku. Měření toho spánku a kyslíku během něj ale nesedí úplně s jinými různými hodinkami, co jsem měl, takže... Co je super, tak automatická detekce chůze, běhu, cyklistiky a podobně funguje opět skvěle. A ještě lepší je nová funkce, kdy hodinky sami změří vaši specifickou zónu tepu. Stačí běhat 10 minut v tempu 4 km za hodinu nebo vyšším, pak dostanete svoji zónu, v které se pohybujete, což vám může pomoci ve cvičení, když ho berete vážněji. Opět něco, co Fitbit nebo Apple už má a Samsung je dohnal. Zmiňovaná dvojce byla napřed také v upozornění na nepravidelný srdeční rytmus. Samsung je opět dohnal, ale tohle je zase funkce jen pokud máte Galaxy telefon. Stejně jako EKG, pokud mají ještě hodinky v dané zemi, certifikát. Mně to nefungovalo. GPSka mi přišla stále stejná, snímač srdečního tepu ukazoval podobné hodnoty jako hrudní pás, jehož přesné jméno si už teď zase nepamatuju. Byl nějaký dražší, když tak to hodím do popisku nebo do komentářů nebo možná teď na displej. Zjistím si to. Nicméně, ta přesnost nebyla o nic vyšší než u předchozí generace hodinek, co má kamarád. Jo, a senzor teploty pokožky funguje zase večer při spaní a může předpovídat také menstruační cyklus. Pokud nějaký máte. Na tohle testování asi nejsem ten pravej. Jo, a odolnost do 5 atmosfér IP68, voděodolnost, je tu taky, takže trocha vody nebude problém. A víte, co je nejlepší novinka pro mě? Můžete měnit spárovaný telefon bez resetování hodinek. To by mělo být všude povinně standard. Škoda, že naměřené hodnoty z předchozích dnů, z předchozího telefonu se mi smazaly. Byť musím být přihlášen Samsung účtem se synchronizací. Dále nechybí NFC platby jako dřív, Bixby, asistent, dost solidní kvalita hovorů, prostě zbytek hodinek je jako dřív. Většina výbavy je jako dřív, ale k tomu až později. Ještě jsem totiž zapomněl baterku, což je celkem důležité. Zkráceně, pokud chcete Galaxy Watch s nejlepší výdrží, tak loňské Watch 5 Pro jsou pořád top. Klasik mají stejnou baterku jako základní model a i přes větší displej i baterku prezentuje výrobce vždycky u všech stejnou výdrž. Všechny Watch 6 mají prostě vydržet 30 hodin s Always On a 40 hodin bez něj. Když jsem hodinky fakt šetřil, tak jsem viděl celkem často 2 dny, ale to bylo bez Always On, bez monitorování spánku, bez cvičení, bez GPS, testování tepu po 10 minutách, žádné hovory, minimum notifikací, žádné ovládání hudby. Prostě to byly vesměs jen digitální hodinky s monitorováním kroků a tepu po těch 10 minutách. A když takhle používáte hodinky, tak fakt nepotřebujete tyhle. Když jsem přidal alespoň 30 minut cvičení s GPS, dostával mnohem více notifikací, platil, měl jsem je přes noc, tak už jsem se díval asi tak na den a půl. A když k tomu přidáme ještě Always On nebo LTE, tak jsou to jednodenní hodinky. Ten víkend dáte, když se krotíte, ale je to jako vždycky hrozně moc o vašem používání. A ještě jednou, výdrž by měla být stejná u Watch 6, jelikož displeje, baterky a celý hardware s výbavou je totožný u těch různých velikostí. No a to bychom měli. Watch 6 jsou z hliníku ve verzi 40 a 44 mm. To je 7499 a 8299 korun. LTEčko bude o nějakou tisícovku dražší. Pokud chcete otočnou lunetu, tak Classic z nerezové ocely jsou ve verzi 43 a 47 mm za 9999 a 10499 korun. Opět bez LTE. A oba modely mají výkupní bonus. Šestky 2000 a Classic 3000 korun. Předem chci zdůraznit, že Galaxy Watch nové generace jsou opět bezva hodinky s Fair OS. A hlavně verze s otočnou lunetou je po roce zase jedinečná a její ovládání návykové. Avšak pokud máte Watch 4, Watch 4 Classic nebo 5 a pořád vám fungují, ničím vás neštvou, tak nemáte moc důvodů ke koupi. One UI 5 letos dostanete a s ním ty softwarové novinky. A byť je jas a větší displej fajn, tak když jste pořád spokojeni, nemusíte měnit.
pokud nebudete mít třeba nějaký brutální výkup s jiným zařízením. Jestli máte ještě starší Gear či Watch a jiné hodinky, tak je tohle už super upgrade. Hlavně když chcete otočnou lunetu. Základní model má trochu problém, že jsou to Watch 5 s větším jasem a tenčím rámečky. Toť vše, tam to vypadá jako menší upgrade, jelikož tam nebyla ta pauza. Oboje jsou to ve finále nudné, ale velice fajn hodinky jako vždy. Jen mají hodně konkurence a moc nevyčnívají. Kolik toho pro vás udělá luneta s nerezovou ocelí? Je na vás. Jelikož osobně nevidím moc smysl v chytrých hodinkách jako takových, tak mně by stačil bohatě levnější model bez lunety. I když ji mám vážně hodně rád. Ale já nejsem cílovka. Většina chytrých hodinek je stejná už roky, podle mě. Funkce se moc nemění, nejsou o moc lepší, přesnější, baterka není o moc lepší, designy stejné, nabíjení taky. Jediné Pixel Watch zkusili u kruhového stylu něco trochu nového svým vzhledem. Jestli jsou teď telefony nuda, tak co trh hodinek? Ale to je diskuze na jindy. Nové Galaxy Watch jsou fajn. Jsou primárně pro majitele Watch 3 a starších. A fanoušci lunety se mohou jen modlit, aby zase příští rok nezmizela. Fakt doufám, tohle je nejlepší věc na těch hodinkách. A je to tak vždycky. Opovažte se to dát pryč. Ne!